Takže čau lidi, dneska tady máme nový video a dneska to bude z Brawl Stars. Všichni víte, mám rád šelinu, pokud to nevíte, tak jste se to teďka dozvěděli, ale dneska musíme dát nejhoršího brawlera na 10, což a jmenuje se, jestli tak uhodli jste to, je to Tick. Musíme ho dát na 10. Takže 7krát toho musím. Ne, to bude těžký. No, a ještě bych si v tom dal háček, protože musíme mít solo. Solo, slyšíte to dobře? Solo. Takže jdeme na to. Dneska to bude hodně těžký, takže to dokoukejte až do konce. Zase tady je Ash. A úplně stejný Ash. Oh no. Ne, že by mi to úplně šlo, jo, ale docela mi to jde, hele. Jsem proti Gasovi? Tak to nevím. Ale taková škoda. Ty jo. No, ale zatím se nám daří. No, jdeme znovu. Jenom pro tady to video to budu dělat, že budu chodit znova. Tak. No, tak no. Teď tady je Mendina. A má málo životů, to je dobře, hele. Já jsem zabil Gosu. Ale Mendina mě zabila. To je těžké, ale... To je hodně těžký. Jo, počkej, tady to doděláme úplně stejně. Jo. Yes, budeme mít 1500 rovnou pak. Vidíte, jakoby, že já s Tickem moc nehraju, takže to s ním moc neumím. Nechápu, jak ho může mít hejra na 35. Ale tady Barley ho dáme. Dobře. Počkej mi, já jsem ho zabil. Tak to je hodně nice. Proč se mi to laguje? Kdo to je? Jenom kdo to je? Asi nějaký gas, nebo... Fakt nevím, ale... Se bojím, ale... Já jsem ho viděl, já to vím. To je... Pamka, to ne... Já se nemůžu hejbat, ale... Nevadí. Druhý místo, jak je dobrý. Ale docela se mi to seká, ale... To musím říct. Tak naposledy si zahraju a už to mám všechno. Mám docela málo pohárků i. Tyjo. Počkej, ale víte, že ty brawleři všichni mají tady ty křížky. Koukejte se, jo? Pojďte se podívat se mnou. Než to jakoby to. Tak počkej, tak to bude mít na tom klasickým. A nebo to šelina nemá. Ne, šelina to nemá. Tak se podíváme na Edgara.
Ten to taky nemá tady na tom skinu, ale vím, že to má Edgar. To vím. Takže to musí mít tady na tom. Jo, tady je ten křížek, vidíte? A dáme si tam zpátky tady ten. Tady si dáme tady ten zpátky. Tak, Colt by to měl mít taky. Jo. Tady na bradě, jak je brada, tak tam to měl. El Primo to má na pupiku. Nita. To ani nevím třeba. Nita to, jo, aha. Já si mám jiný skin. Tyjo. Nita má hodně skinů, ale jo, oči. Tady to není jako Brock, jo. Brock to tady nemá. Jo, má to na brejlích. No, ale prostě když nemáte na tom Brawlerovi nějaký jiný skin, tak tam má prostě někde ten křížek. A ještě nikdo neví, kromě těch, kdo to vytvořil, tak to nikdo neví, k čemu to je. Nita mě zabila. Ale myslíte si, že Nita je holka nebo kluk? Za mě to je holka. Dobrý. Má plus 1500. Oh my god. Jo, hello. Na YOLO. Yes, máme kredity. Damn son. Že máme star dropu. Vždycky klikněte první na pravý, na levý, na pusu. Takhle. Jakoby do stran. Obouma prstama do stran. On by to mělo tady nějak pomoct. Ale dneska dokonce i získáme víc pohárků. Dokonce. No. Tak pojď, dneska to musíme dát. Tady je Nami. Toho já mám rád. To chci. Co? No, tak schválně kolik dostanu, jo? Schválně 0. Ty fuj, já jsem se lek, jako, že budu mít třeba minusy. Nechtěl bych. Dneska to je takový divný video. Mi přijde. Ale já nevím, kolik mám říct, jestli Crowa, nebo Leona, anebo Spikea. Ale za mě, já bych si vzal asi Spikea. Už jsem chtěl být Crowa a teď Spikea. Ale nevím proč. Ne, zase proti mě je Pam. Co já s tím mám udělat? To jsem nemohl dát. Ale počkej. No, tak nemáme. Poslední 2 pohárky nám chybějí. Jo, nejlepší čaj prostě. Hruška a... To bylo. Hruška a med. Fakt nejlepší.
Nevadí. Já nevím, proč jsem ani nemluvil, ale prostě nevím. Já jsem úplně napjatý. Tak to sorry, ale prostě já už budu mít za chvilku to. Za nějakou dobu budu mít normálně už 9000. Epic. Aspoň 100 kreditů. 100 kreditů. Ne, 100 kreditů ne. To a zatím mi to moc nejde, hele. No, hele, potřebuju 1440, abych měl pak hypercharge. Na to se těším. Já na to nemůžu dočkat. Víte, jak se nemůžu dočkat, až budu mít hypercharge. To je úplně něco neskutečného pro mě. Ale to nešlo. Zase jsem nemluvil, ale já nevím, co se mnou je, ale sorry, ale já mám teďka nějak bez zvyku, že nemluvím. Dobrý, bude to i pak ještě. No, hele, pro dnešní video to bude asi všechno. Uděláme part 2, takže asi čau.